Nově otevřený domov pro seniory v Mariánské nabízí místa seniorům z rekonstruovaného domova Skalka v Chebu, ale i dalším zájemcům z celého kraje. Domov pro seniory se nachází v areálu domova pro osoby se zdravotním postižením v Mariánské. Jeho kapacita je 28 lůžek v jednolůžkových pokojích. Rekonstrukce jako taková nás vlastně od toho léta stála 1,5 milionu korun, ale hodně peněz se bralo to, že jsme tady měnili okna, udělali jsme tady energetické opatření, aby ten barák měl svoji pohodu a klienti taky. Jsem hrozně rád, že se podařilo najít právě toto místo, protože pokud se podíváte, je to zde nádherná příroda. Vybavení vlastně se tvořilo nově. Budeme zde preferovat náš směr, to znamená, aby vznikaly zejména jednolůžkové pokoje, ale samozřejmě v případě, že přijde například manželský pár, tak budou samozřejmě zařízeny dvoulůžkové pokoje. Součástí pokojů je i nábytek, který ovšem seniori nemusí využít. Mohou si přivést z domova svůj nábytek, svoje obrázky a vyzdobit si tento pokoj tak, aby to pro ně bylo přirozené prostředí jako doma. Jak uvedla sociální pracovnice, seniori mají ve svém věku fixaci na vlastní věci z domova a jsou rádi, když si jimi mohou obklopovat. Součástí pokojů je také signalizační zařízení. Každý klient při příjmu dostane hodinky. Těmi si po stisknutí tlačítka přivolá pečovatele. Samotné přivolání se nedá vypnout na pečovatelně. Ten pracovník v přímé péči musí na pokoj a tady ho vypnout, aby jsme vlastně zabránili tomu, že by si ho mohl vypnout dole a vlastně by se nedošel. Standardně jsou v domově nabízeny i doplňkové služby. Máme tady pracovníky v sociálních službách, kteří budou dělat tu přímou obslužnou činnost a máme tady zdravotní personál, zdravotní sestry, které budou dělat ošetřovatelskou péči. Do domov dojíždí i praktický lékař a nasmlouvány jsou zde i služby specialistů a dalších odborníků. Senioři fixovaní na své zvířecí miláčky si do domova mohou po splnění veterinárních podmínek vzít i svá zvířata. Celý domov bude podle slov ředitele zařízení Pavla Nováka zaplněn nejspíše do konce února.